Jeden postupující tým je nám již znám. Ještě jednou tedy gratulujeme týmu Inside Games, který po skvělém výkonu 3-0 zvládli urvat to první postupové místo pro sebe. Čeká nás další série, další souboj, tentokrát mezi Flying Esports a Cybergaming. Měl by to být hodně zajímavý duel a my doufejme, že herní projev hráčů bude o něco lepší než fotky, které nám zasílají. Já nevím jak ty, ale já se na tenhle duel hodně těším, protože Flying Esports jsou hodně zábavný tým na sledování a Cybergaming mají hrozně vzrůstající tendenci. Mám trochu strach z toho, jak moc jim ublíží a dejme tomu já nevím, jestli mám říct úplně oslabení v podobě jako změny, anebo změna spíš prostě Marksmana. Řekněme jenom změny, nebudu používat termín oslabení, protože zatím nevíme, jestli to reálně bude oslabení a jak moc velké. Jediné, co víme, je, že prostě ten lineup není stejný, Cybergaming vyměnili midlane, přibrali novou posilu, OK, whatever, nějakým způsobem by to teď mohlo třeba fungovat líp, ale jestli to stejný bude s Marksmanem, anebo to byla vynucená změna, to nemáme nejmenší tušení. Spíš teda za B, ale to jsou asi jenom spekulace z naší strany. Každopádně je to zápas dvou týmů, které jsou sobě vůbec nejblíž v tabulce. Základní části, jakoby, jak to jenom jde vlastně. A až vlastně do finále by tohle by měl být papírově nejbližší zápas, co se týká těch papírových předpokladů. Takže, já už se hrozně těším, my už tam máme nějaký ten draftík v provozu, takže já už jsem hrozně zvědavý. V provozu? Hrozně zvědavý, sorry, no. Jak tohle to bude, co tam budeme vidět? Protože máme tady Šáje, hráč, který hrál už ledacos. A hlavně hrál s rouškou, než to bylo cool. A hrál s rouškou, než to bylo cool. My jsme si z toho tady dělali legraci trošičku. A dneska mu všichni závidíme. Dneska vlastně bychom se z toho všichni měli poučit. No. Každopádně to je kluk, který hrál Mordekaisera, hrál Yasua, hrál tady ty různý všemožný speciální peky, hrál tam i nějakou tu Orianu, pokud si dobře pamatuju. Tak jsem zvědavý, co tady pro nás pěkne v BO5. Další otázka, na kterou se ptáme vždycky, když hraje CG. Jestli Vondro potahá, jestli Vondro dá pentakill, protože to je tým, který hraje okolo něho, ať už hráli Split Push, nebo hráli s Aatroxem, nějaký tým fajtící run at you comp a tak něco. Ano, Vondro a jeho výsledky byly vždycky no velmi dobré. No a už je tady Aatrox, jo? Přesně, jak jsem říkal. Já pořád budu říkat, že je to double flex, i když nejspíš není. Pořád budu říkat, že je to flex pick minimálně pro prokra. Ještě třeba protobel by mohl postavit, to bylo super. No ale určitě ne na Aatroxe. Aatrox je champion, který ho nejčastěji hraje, tedy Vondro v tomhle případě, a takově je to taky champion, kterého já osobně považuji za neuvěřitelně silnýho a myslím si, že ho fakt většina koučů a týmu podceňuje. Furt si zatím stojím. Flying Esports zabanovali Cassiopeu, Syndru a následně Senu, mezi tím, co CG banují Jarvana, Yasua a Seta. Dva bany mířený přímo proti Šájovi, nestydím se říct, a jeden potom proti Daliovi, který by případně mohl dělat problémy se svým Jarvanem, ale teď už víme, že ho hrát nebude. Přichází pick tedy na botlinku pro Flying Esports v podobě Aphelia Broma. Jako třetí pick se rozhodl jít pro Orna. Viděli jsme Orna v jungli, víme, že Orn jde hrát na midlane. Víme, že je to Shy, který nevím, jestli už ho dokonce hrál. Myslím si, že možná je to jo. Možný. No a proti němu CG potom jdou pro o něco. Na první pohled asi nebezpečnější picky. Když vidíš Nautila, Miss Fortune a Aatroxa, když si aspoň mě trošku stáhnou půlky, tak. Ale to je jenom tak jako, protože tyhle ty picky jsou fakt neuvěřitelně nebezpečný. Teď jsem zvědavý, s čím přijdou hráči CG na ten první pick, na ten blind. Bude to asi jungle, oni totiž zabanovali Mordeo, zabanovali Diánu, takže znovu targetujou hlavně Šáje s nepříjemnýma Bruiser AP pickama. A přichází tady ban na Trundla, Flying Esports mají poslední ban a pak CG budou pikovat a já se tě zeptám, co myslíš, že piknou. Tady v tenhle moment asi není úplně potřeba odkrývat druhou soulinku, takže nějaký ten jungler, je tam Gragas pořád. Trochu mě překvapuje, že nepřišel ban na Gragase místo bana na Yasua, podle mě to je možná něco lepší. Nebo ta Sejuani, ta nám vlastně úplně utekla, přestože je tam Jarvan, Skarner a Trundle zabanovaný. A právě proto, že je zabanovaný Trundle, tak úplně nerozumím tomu, proč Flying nechávají Sejuani otevřenou. Tak, a tohle bylo vyřešeno, a jsem měl cenu do toho úplně vstupovat. Tak, co tady dál? Chybí jungler pro Flying, chybí možná teda midlaner, možná top laner.
Chybí solo linka, zkrátka. Chybí solo linka jedna, nebo dvě. Ale on asi nebude v džungli, to bylo podle mě jenom výsada Rems, takže tady přišel Zek, to bude pravděpodobně jungler, když jsme viděli Zeka na topu, tak ale kombinace Ornn džungly a Zek na top lane by asi nedávalo úplně smysl, takže Zek teda pravděpodobně do džungle, necítí se evidentně být ohrožen, Sejuani, Trundle už tam není a Orianna. Teamfightící bombo combo, takže Vlk bude chodit po lese, a teda po lese po top lane a bude trobit, po lese bude chodit Zek, a bude engageovat s Orianna Paul nad hlavou, tak, kterou tak bude mít Shy. To se mi líbí, je to standardní, klasický, nechceme stompnout linku, chceme si odehrát to svoje, grupnout u Draka nebo u Heralda, pak fightit a eventuálně vyscalovat, což je zábava sledovat. Na druhé straně CG možná s trochu agresivnějším pickem a přichází Akali. Tak, tohle je spíš draft na zničení linek samou o sobě. Na nějakou tu 1-3-1, nebo případně potom teamfight, ale je potřeba najít dobrý setup na Miss Fortune ulti, na Nautila, trefit nějakou dobrou Sejuani ult, protože jinak defaultně Flying mají ten teamfight fakt extrémně silný a extrémně, až bych řekl, i jednoduchý. Přece jenom CG potřebuje nějaký extra setup, potřebuje, aby Akali našla nějakou dobrou pozici pro sebe, aby Piok mohl nerušeně kástit svůj bullet time. Ale fightit se to dá, 1-1-3-1 se to hrát taky dá se strany CG. Myslím si, že Aatrox vyhrává docela pohodlně matchup proti Ornovi. Byť ne třeba v early game na začátku, tak potom, až se dostane na dva itemy, tak úplně s přehledem. Ano, já si myslím, že Aatrox už jenom díky svému sustainu do tanku je všeobecně dost dobrý, kromě toho, že oni ho nejsou schopni zastavit při skalování. A to úplně nezamezuje tomu, že by byl neginknutelný. Ono většinou, když vidíš dva tanky a vidíš něco jako je Aatrox, tak si řekneš, tak to nemají šanci, to prostě ho neumlátěj. Ale ono ví se všeobecně, že on se často podceňuje, co se vyprodukovaného poškození týče. Bude záležet i na spelech, který bude mít, jestli zvolí něco jako Unsealed Spellbook, ještě nedej bože si vezme Ignite nebo Exhaust. A tak když přijdou těhle ti dva tankové a chytnou ve špatný moment pro to Aatrox se ve špatný moment, když ho chytnou, tak si myslím, že ať už jsou to tankové nebo ne, on prostě bude mít, jak se říká, bad time a může dostat přes držku. Takže top lane asi jenom safe farm, neočekáváme, že by Aatrox něco dělal, než se dostane na dva itemy třeba, a že tam jenom tak zkusí prostě si v klidu vyfarmit to svoje. Mid lane se dá říct to stejný, to je Orianna linka, tam nepředpokládáme, že kromě nějakého otravného pouku by se mělo něco dít. No a ta bot lane je tedy něco, co budeme sledovat, protože i když je tam ten, jak já tomu říkám, ten, co ti může pokazit soulož takzvaně, což je Brom, to je takový ten pick, který prostě to všechno vždycky zamezí. No a na druhé straně máme agresivní dvojici v podobě Miss Fortune a v podobě Nautila, což je víceméně press R to all in. Já jsem zdravý, jestli ta Akali se dokáže trošku uvolnit z té linky a jestli bude mít nějaký reálný pressure, protože jestli na něco Akali nerfy fakt jako fungovaly, tak to je její early. A její early je naprosto tragická v tenhle ten moment. Nebo naprosto tragická. Je OK proti některým určitým hrdinům, zpravidla proti dalším mílíčkům. Co se týče rangeáků, tak tam má fakt problém. Protože tradeovat ty range champy už teďka fakt není sranda, to je velký no bueno. Paradoxně, my jsme v poslední době viděli Akali dvakrát, jedna hra je teda tahle a další byla proti Syndře. Už si nepamatuju, který matchup dvou týmů to byl, ale tady to hrajeme proti rangeákům evidentně a právě proti Orianně, která ale podle mě, jak jsi říkal, by měla být aspoň v early game minimálně hodně navrh. A ono, my říkáme, že Zek je jakoby pomalej jungler, scalující do teamfightu a tak, ale on jako umí skočit na mid lane, umí skočit někomu na hlavu, není to vůbec zlé potom, až dostane pár levelů do svého Ečka, do Elastic Slingshotu, tak se to dá, zvlášť když třeba pro krypou už je nějaký své cooldowny. Ono toho crowd controlu je fakt hodně. Takže samozřejmě se dá považovat Zek pořád za nebezpečného junglera kvůli efektivitě těch gangů, ale pořád musíš pracovat s tím, že když netrefíš Elastic Slingshot, tak seš vlastně najednou tam, něco málo děláš, hlavně hodně vydržíš, ale reálně nejseš schopný už nikoho umlátit. A to je asi ten největší problém, a proto já třeba rád hraju proti Zekovi. No. To je hrozně příjemný. Jo. Tak ty víš, že jako, musíš mít furt jako prst na flashy a nikdy nevíš, odkud vyletí. No právě. Ale když se ti tohle to povede vyflashovat, tak kolikrát můžeš prostě točit. Což je to, co mě vyhovuje asi nejvíc.
takovej ten gank, kdy vyhodím cooldowny a když to nevíde, tak, tak to můžu do nich otočit. Což spoustu junglerů svou, jak kdyby neustálou silou, úplně nepovolí, jo. Což zejména, ať jsou to právě Kha'Zixové a tady těhleti čempové. No, Kha'Zix víceméně gankuje ze stealthu a pořád má svůj lead. To znamená, že ten prostě přijde, když mu to vyflashuješ a on se rozhodne nefollowovat, tak stejně ti furt může dát IKáčko, když to do něj otočíš. No, je to pravda, že to otáčení. Prostě hrdinové, který skočej a pak už nic, tak je to v pohodě. I třeba Jarvan, paradoxně, by ti to strašně silný jungler a může gangovat na levelu 2, což je hrozně annoying. Tak to do něj jako můžeš otočit, když to skočí. A třeba netrefí to kombo, což je super, že? Tak, ono sidestepnout kombo není moc těžký. Problém je v tom, že ty ho většinou musíš ono dávat do predikce, jak kdyby blíž k tvojí věži. Mm. To znamená, že ty musíš sidestepovat dopředu. Takže sice vydržuješ ten damage a crowd control, ale už nevydržuješ to, že najednou máš Jarvana v zádech s redbuffem, že jo? Jo, no. S položenou vlajkou. Jo, no a začne tě mlátit vlajkou po hlavě. Jsem hodně zvědavý, jak si Procr poradí s Linkou a s Orianou. Doran Shield je samozřejmě základ. Fleet Footwork. Správná volba v tomhletom hledisku, o tom asi žádná. A myslím, že to bude hratelný pro Procra, že by měl být úplně cajk, normálně to vyfarmí přes nějaký ty lifestyle. Se přiznám, že Akali jsem hrál od těch nerfů a reworku jednou, jenom. A čekal jsem to horší. A hrál jsem i nedobrovolně teda, to už jsem tady říkal. Říkal, že to bylo omylem a tak. Prostě ten hráč řekl, budeš hrát Akali, fajn, tak jsem hrál Akali. A čekal jsem, že ta hra bude fakt daleko větší tragédie. Od určitýho momentu, teda kromě toho, že neumím furt používat její ultimátku. Protože mi to furt připadá nepřirozený. Přirozený, no jasně, no. Ne. Tak jako ve výsledku jsem zas tak obrovský rozdíl v mnoha ohledech a aspektech nepocítil. Mhm, yes. No, jsem upřímně zvědav s Xiaovi Oriany. Myslím si, že už to jednou hrál, ale já si upřímně to nevybavuju, zase jak to vypadalo. Protože se zvyklí na toho Mordeho a Yasuo a tak, a furt to motáme dokola, že Xiao prostě hraje netradiční čempion. Ale já si myslím, že tam pár takovýchhle typicky midlane hrdinů bylo. A teď si nemůžu fakt uvědomit, jestli to jakoby bylo špatný nebo dobrý. Protože kdyby to byl asi nějaký extrém, tak bych si to asi pamatoval. Že to asi nebylo žádný velký výkev, ale každopádně cením Winter Wander Orianu. Už to nejlepší skin. Jo, proč? Taková pěkná, ne? Nebo máš problém? Ne, a ty máš nějaký problém? Ne. To jsme bezproblémový hoši. Tak to jo. To je super vlastně. Já jenom jestli to má nějaký jako specifický důvod, proč ne, ti... Ne, se mi líbí, je to nejhorší skin na Orianu. Okej. Okay. Asi jediný, se kterým jsem nikdy nehrál. Aha, tak to je. A mám rád to TPA. Orianu. Je to TPA, že jo, ten skin? Ta s tím... ostnatým kroužkem kolem pasu. Ano. Dobře. Ano, je to TPA Oriana. Se docela divím, že si Tolis nevzal Luxku skin, když nad tím přemýšlím. Že si Toys nevzal Luxku? No, tak Toys byl midlaner, že jo? Já vím. A víceméně hrával furt Lux, nebo z velké části se snažil hrát Lux. Nicméně Leeline s Petersem gangují na levelu 3 midlane. Já tohle by mohlo být docela blbý pro Šáje. Pokus o sidestepy a dredge line nepřichází od Petersa. Dobrý flash právě včas, právě v ten správný moment. Právě v ten správný moment, hezky. No, takže v úvozovkách jenom summoner spell za roam supporta. A gank ukázání junglera, byť to teda byl takový ten transition klasický. To asi úplně Lila nic moc nestratil. Teďka půjde směrem nebo tam se potkají oba dva jungleři. Dalius už ale s nákupem. On teda jde na začátek prokem. Ale teď tady uvidí Sejuani v keři. A že by to do ní otočili, co? Lila jen netušit. Teď už tušit. No, nestihne zničit ani tu Vardu Dalius. Takže ve výsledku oba dva jungleři ví o tom druhým, ale nic zajímavého z toho nebude. Hele, zajímavý je jediný, možná tak ta midlane, a že Procr reálně nestrácí na CS, což je OK, to se dá čekat, ale má dokonce furt plný health bar a potion proti Orianě. To je hodně nestandardní, protože jestli existuje nějaký hodně otravný hrdina, tak je to právě Oriana. A obzvláště, když volí Aery.
a tak to už chceš jako rovnou otevřít okno a vyskočit z něj za mílíčko. Jo, fakt Ari, to je zvláštní. Ale na druhou stranu musím uznat, že Doran Shield v kombinaci s Fleet Footworkem. S Fleet Footworkem je fakt hodně nebezpečný. Je. A upřímně mě dost udivuje, ale na druhou stranu se to dá pochopit vzhledem k té kompozici. A že se rozhodl jít pro Ravenous Hunter a Taste of Blood. Protože když to chceš hodně vyboostit, tak si ještě bereš Second Wind. A to už je takovej overkill, že ta Oriana ti dá hit a než se jí načte jako ten global cooldown na basic attack, než bude moc použít, tak už máš plný životy. No a na bot lane, ale někdo nemá plný životy. A to je Audrek, na kterým tiká Ignite, ale měl by být v pohodě. Vylík tam pro něj naservírovaný jeden ten heal. A kromě toho si ho použít defensivně Exhaust. Audrek spapal potku a je v klidu, teďka chybí flashe proti Zekovi. To by Dalias ale musel najít dobrý gank s dobrým nastavením vlny, aby mohl vlastně projít po lince do keře a tam skočit se Zekem, což ale jako lze. Jde to a pak Miss Fortuna bez flashe, to bude mít těžké. Honor nehraje Ignite, ten hraje Exhaust a ten teďka dokonce musel použít. Tomu taky zachrání život v podstatě, tam spapal všechny potíky, který měl po ruce zrovna. Odchází pryč na poslední tík Ignite, přežívá. No nicméně, pořád, a když budou chtít jít all-in třeba na šestce, Piox s Petersem, s Miss Fortune ulti, tak pořád Vilku bude mít flash a Honor si zapne Unbreakable a budou v klidu. Já si nemyslím, že to je úplně nejvíc zabíjecí linka, kterou uvidíme tady. Možná bych spíš sledoval tu midlane nebo top lane. Jo. Jestli někdo poslouchá náš stream a jmenuje se all-in, tak se musí furt otáčet. Neuvěřitelný. Nicméně, když jsme u Olinu, tady jeden přichází, Shy má problémy a padá k zemi. Prokr ještě stále naživu schovaný v tom šraudu, měl by to zvládnout, Dalias má problémy a CG si jdou pro svůj double kill a zahájí sérii velmi úspěšným skrimem okolo midlane. Kel si nakonec pro sebe vezme Leeline, překvapivě pro mě ho nechtějí dát Akali, ale co už, jejich rozhodnutí. No, tam zamával řemdichem a sebral si kill. Na takové pasivce, to je vždycky neúplně efektivní využití toho čempa. Když ti pasivku popnou někde, kde tě nemůže nikdo zachránit a prostě hnedka umíráš, to je taková vždycky škoda hrát Zaka. Skoro. Když můžeš hrát nebyl tam jako teleport do dvoka, no. A ano, teleport tam nebyl, ale ono, i kdyby tam byl, tak by to asi nepomohlo. To chceš použít na nějaký skin, když v džungli, tak aby ti to koupilo čas, než nějaký tvůj laner, který má prio, tak prostě přiběhne. Nebo na odvrácení jednoho agresivního invadu, že prostě než ten skočí Lee, tak popneš pasivku, zase počkáš na nějakého svého lanera. Nebo při divu, točíš podběž. To se dá všechno použít, tohle to je takový trošku zmarný vždycky. Leeline level 6 proti Daliosovi level 4. Prazvláštní rozhodnutí od Prokra. Jít pro Tenacity boty chápu, ale jít potom pro revolver. Většinou je všeobecně lepší jít pro lifesteal, pro vampírek. Vlastně co nejdřív tam koupit to AD, potom. Jako máš menší damage, ale na linku líp se ti lázituje, líp pushuješ waveu a máš nějaký sustain navíc a toho damage nestratíš tolik. A já třeba kupuju taky většinou AP, ale to kupuju z toho důvodu, že prostě hraju Ignite a level 6 Olin. Olin. Musíme si přestat. Oli ne. Ale tohleto není ten případ. Když hraješ proti Orianě v kompetitivu a ještě navíc máš teleport, takže ten kill pressure není úplně tím Ignitem tak boostnutej do nebes. Leeline má stejný level jako jeho midař. Tož úplně neplatí o Daliasovi. Hele, dobře trefený hook, tady ale Dalias a i Leeline. Tady je Unbreakable. Pokus o točky, ale točky nebudou úspěšný. To by Peters musel umřít dřív, než stěne aktivovat Aftershock a to by se podle mě nepovedlo. A navíc on, pokud vím, Dredgelinem může zrušit ten let Daliasovi, pokud to do něj hodí v letu. Jo, jo. Tím zapnout Aftershock a ještě anulovat crowd control, který nabízí Zek a damage. Protože pokud se nepletu, tak Elastic Slingshot je to, co Zek z začátku maxuje. Jo. A jenom tak pro představu, má level 5 a Leeline má 7. Není na tom příliš dobře, tenhle ten zelený mužík z želatinové hmoty. Myslím, že to neskoušej. Kdyby tam padla ultimátka na Shy, určitě no. Tak by to buď byl flash, nebo kill. Flash by se mohl hodit,
potom Zolilain vylosal slušnou early game. A Vondro se malinko zapomněl, anebo Bejtí a je genius. A vypadá to, že opravdu Bejtí. Je tady ale i Shy a tady by mohla být dobrá, dobrá ultimátka. Nabízí se vyloženě ta Shockwave, která padá jenom na dva hráče, ale Prokr v tohle ten moment zvládá vzít minimálně jeden kill. Další, kdo se připojuje na party je Dalias, ten použil Elastic Slingshot a chaseuje Leelina. Toho nakonec zabije Vilíka, ten má prostor na to vzít kill. Vondro ale už sebral rovnou tři a najednou si jde pro tu kvadru. Nejsou tam summoner spely pro Vilíka a vypadá to, že Vondro je otevřený nějakýmu nápadu na dive. Netrefuje ale kvéčko a nakonec Prokr s flashem pokračuje dál. Vondro stále žije, zaběhne za ty miniony. Triple kill pro něj, další kill pro Akali a CG stompujou svého soupeře. No tak to nebyl poker teda, to byla trojice pro Vondra. Těžká, dobře vyhraná a vydřená v podstatě. Začíná se to vyvíjet stejně jako v lize. Klasicky hrajeme nějakou early game, oba dva jungleři se nějak projevují, na botlane se traduje. Sem tam někdo někoho zapálí ignitem, sem tam někdo uteče. Aha. Potom si potík, potom Vondro se bere triple kill a zabije ho Brom, kde, nevím jak, ale... Otázka je, jestli to nebyl záměr. Je třeba vzal nějaký plát a nechal se zabít od Broma, protože dát shutdown Bromovi není velký problém. Myslíš, jo? Hele, u Vondra bych tomu věřil. Okay. Asi jo? Asi ano. Asi prostě tohle byl záměr. Jo. Shutdown pro Broma. Odevzdal 850 goldů, pokud jsem viděl správně Bromovi. To je ready. 3000 EQ, Vondra. 650, OK. Ježišmarja. Extra 10% goldů, když použiješ kód HTPNT. Pokud chceš, aby tvou hruď zdobila Mikča, stejná jako má Vikča. A nebo ten Doko, co byl tam vpravo. Ten ve skutečnosti měl kšoltovku na sobě. Vondro s Leelinem s Rift Heraldem dokonce, tahleta povedená trojička míří směrem na bot. Akorát Leelin natankoval tu red agro z nějakého důvodu. Takže je tam vyprovázen několika turret hity. Chybí ale minioni, takže jenom sebraných pár plátů pošervaných mezi Leelinem a Vondrem, což Vondrovi asi úplně neuškodí, ten je úplně v klidu. Další extra goldy, ten už má svůj Death's Dance dokončený, za chvíli tam bude Black Cleaver. Bude asi kroky okolo draka, vzhledem k tomu, že Leelin teďka dává shadow na Vondra, přemýšlím, jak to říct česky. Stín. Stínuje. Chodí za ním jako stín. Jo. Že mu dává hodně pozornosti, tak to je důležité. A opravdu CG hrají okolo Aatroxe, je to poznat. Bylo to poznat od začátku. Ne, že by třeba Prokr na tom byl zle, to rozhodně ne. No a Shy to teď bude mít dost těžký. Ono, Akali už je dost blízko tomu obrovskému power spikeu, který má s Gunbladeou. A přichází sice nějaký ty rezistence a obrana od Oriany, ale to zdaleka nebude stačit při all-inu od Prokra. Navíc Fleetfoot Rock mu pomáhá na tom hledisku otevírat ty fighty ještě častěji a efektivněji než předtím. Hulala. No, fakt jsem zvědavý, jestli se z tohohle Flying Esports dokážou dostat. Hele, napikovali si sami, věděli, že budou mít slabý skrimiše. Věděli, že to prostě z začátku bude těžký no bueno. A že jejich moment přijde v midlightu. V těch pozdějších fázích zápasu. Jenom se tam dostali nějakých rozumných itemech. Jo. Shy nemá dostavený ještě ani jeden item, ani boty. To obojí už Prokr pro sebe má, a to, že ten item je fest drahej teda. Pro Marksmeny tam je to plus minus autobus, pár CS tam pro Pioka, což je samozřejmě dobré. Vondro se samozřejmě utrhl ze řetězu, to už není vůbec žádná novinka. A tak teď CG začátkem 15. minuty můžou pomýšlet už na nějaké snowballování. Vytáhnout si vizi, podívejte se, kde je v tuhle tu chvíli Vondro, kde má položené vardy pro sebe. Tím pádem Dalias má úplně zamenzený vstup na spodní stranu mapy. CG, podívejte se, jak dávají hover okolo spodní řeky. Jak tam prostě
páfují vždycky směrem dolů. Za prvé víš, že mají za zády Lilina. Za druhé víš, že Flying se tam budou bát. Protože v tu chvíli, kdy Aatrox chvíli není u minionu, tak Flying mají problém. Teď ale DLS čeká v zádech. To čeká podle mě docela dobře. Ale nenajde. Nenajde nic. Flying eSport se rozhodli, že nebudou zkoušet žádnou potičku. Podle mě oni nesmí fightit. Prostě nesmí. Flying eSport musí jenom stolovat hru a čekat, jakmile Oriana bude mít 3 itemy a Aphelios to stejný. Neměli by nic zkoušet, neměli by nic riskovat. Na draky je to 1-1, navíc tam budou samý větráky teďka už jenom. Takže není třeba si s tím dělat velkou hlavu. Prostě počkat a seš safe. Ale proti zrovna větráky chceš dynamovat, když máš Zaka a Orna, který jsou závisí na tom, že trefí ten engage na velkou dálku, tak jako úplně nechceš hrát proti větrákům, protože pak se ti může stát, že ti z toho někdo prostě vyběhne. Ale chápu. Jakože vyhodí účko a utečou. Hele, to účko je silný možná trochu pro Akali a hlavně pro Vondra. Ale jinak čemu je movement speed Miss Fortune, která kástí účko? A jako pro Sejuani je to taky docela irrelevant. V momentě, kdy rozkástí účko, tak jako ne. A když na ní bude skákat Zek třeba, může pomoci, no. Jakože rychle zmáčkne účko, aby dostala movement speed a uteče. Že jo, jenom procne a zruší ne, se. Ne, já jsem idiot, sorry. Nebudeme se o tom už bavit. O tom, zpátky. Že jsi idiot, nebo o tom, jak to funguje? Ani o jednom. Dobře. Zpátky na strom. Jo, ale ne, abych teda řekl, že v něčem máš pravdu. Je pravda, že v případě té Souly, té Cloud Souly, je s tím hodně nepříjemný Aatrox. Protože ten movement speed má najednou dvojnásobný. A to je blbý. To je fakt blbý, ale to je asi tak jako jediný. Jinak bych v tom velkou vědu neviděl a myslím si, že ze všech draků, který by tam mohli být, tak tohle je to nejmenší zlo pro Flying eSports a klidně ty větráky pouštět. A strach by měli mít hlavně z Barona. Strach by měli mít z Barona, naštěstí pro ně CG mají fakt hodně špatný tým na zabíjení Barona. Jakože Akali je v tomhle asi jedna z nejhorších. Aatrox taky není úplně žádnej super čupr pohodinda champ na zabíjení objektivu. No a Miss Fortune jako co udělá? To je zlý. Jediný způsob, jak Flying teďka by mohli začít fight, tak je, kdyby Piop neměl flash, ale to je nesplněný předpoklad od začátku. Ten on samozřejmě má. Může i nějaké bombo combo se skokem od Zeka a Orianou nehrozí. Je to fakt těžký, no. CG ale zase musí zahrát čistě. 1-3 jedničku. Což už několikrát ty týmy v Hitpoint lize samozřejmě pokazili. Nemyslím si, že ale CG úplně jsou ten tým, který bych byl zvyklý vídat nějaké chyby v nastavení split pushe. Tam to vždycky byly většinou nějaké infarktové momenty, kdy CG pouštěli zápasy. A nebo samozřejmě odklás od Esuby, ale to je zase úplně jiná pohádka. Trochu se až obávám, že CG tady budou Flying hladovět a že tahle ta hra nebude akčností a dynamičností ani trochu sahat po kotníky té sérii předchozí. A nechci to zakřiknout. To dost pravděpodobný. A máme k tomu nadraftěno. Jeden tým má výrazně silnější 1-3 jedničku, což jsou CG, kteří navíc snowballujou hru, kterou vyhrávají. Takže oni největší fighty, který uvidíme, který zkusí asi vyprodukovat, tak jsou jeden na jednoho na topu a na botu. A na druhé straně máme Flying eSports, kteří 100% jdou naproti teamfight bombo combo kompozici. A takže ti zase potřebujou 30 minut nic nedělat a pak otevřít jeden fight u Barona. Z toho důvodu to nebude ani trochu zábava ještě následujících 10 minut. No, minimálně. Právě. Přemýšlím nějakýma tématama pěknýma. Jo. Na flamení a tak. Můžeme typovat, jaký item upgrade Orn jako první. Já typuji, že to bude Ludens. No. A nebo Locket? Asi Infinity, ale to přece jenom... To už bude za chvíli, kdy Vlk bude moci upgradeovat. Locket? To je zajímavý. Dává to větší štít potom? Myslím si, že nevím. Myslím si, že ne, totiž je to dává extra rezisty. Tak pak je to na prd. No. Díky za... za analýzu. Nemáš zač. Push Heraldem, tier 1 přece jenom padla na midu a CG pomalu, ale jistě.
krájí další objektiv. Každopádně všimně si, že vlastně ta goal difference jak neroste. A naopak, někteří hráči týmu Flying Esports trošku dorovnávají ty finanční rozdíly. Tak co se děje, je, že Akali tak nějak skáče z 250 goldů bounty na 100 pade, teďka zase na 200, teď zase vyskočil Aatrox, teď to zase padá, že ta hra vlastně sama neví, jestli, nebo píkuje spíš tým CG tu určitou hranici. No, takže to by bylo k té jedna tři jedničce. No, jedna tři jednička breaknutá, Shy ještě stále drží, nestělal vykásit účko. Jo, on účko neměl. No, ale je tady kolaps. Přichází bullet time a dobrý noka pod Vlka na čtyři hráče. Ten stíhá flashnout a dostává permafrost. Je tady Procr, který chce zkusit nějaký flank. No a Vilík doběl, jak by smet. Jsou to čtyři hráči Flying Esports, ti si ale nechtějí lajznout fight proti CG a tak to stavujou zpátky. Ale CG se rozhodli konečně, že budou trošku snowballovat, takže nám solidně zarotovali na top lane. Tam umírá Shy, to není největší problém, samozřejmě větší budou ty globální goldy, které teďka Flying získají. Extra tempo, a potenciálně nějaký reset ve výhodné pozici směrem k baronu Nashorovi. Drk tam teďka není, to není úplně varianta, ten bude až za 3 minuty. Ale podívejte se, kam povedou jejich kroky. Wondro má připravený teleport, míří na botlane. Zbytek týmu, růžový červ. Růžový červ? Jo, baron. Jasně, promiň. A co se růžovýho červa týče, tak tam bude, znovu opakuju, a už jsem to říkal dvakrát, ale řeknu to po třetí, problém se zabíjením, prosím. To rozhodně. Oni nemají prostě na to damage. Akali je na to asi jeden z těch nejhorších hrdinů a to, že koupí Haunting Guys, respektive později Leandry, na tom za stolik nemění. Ten item je samozřejmě skvělý pro Akali, obzvláště když hraje proti tolika tanky championům. A navíc i Aatrox v tomhletom případě a má trošku problémy s tím, jak kdyby itemizovat na zabíjení tanku, takže pro něj je vlastně essential ten Black Cleaver a sustain, aby to jak kdyby vydržel, on to nemá jak shrednout. Ta Akali má aspoň tu příležitost, že ta Haunting Guys, respektive Leandry, pomůže dávat extra damage do těch tanků. Konkrétně potom do Zeka s Ornem. I proti Orianě to není špatný. Ono celkově, existují nějaký takový studia výpočty, jak moc je Leandry efektivní. A vlastně opakovaně přicházím na to, že nejenom já, ale nejspíš i vy, neuvěřitelně podceňujeme ten item, ale úplně hrozně moc. Leandry za relativně málo peněz dává hodně muziky. A málo kdo s to uvědomuje. Ono vždycky záleží, jak to počítáš. Jestli to počítáš jako damage v daný moment na spelu, kdy ta pasivka vlastně není tak efektivní, nebo jako nějaký extended trade, a nebo když to třeba měříš na na té dummy z practice toolu, tak tam se všechny procentuální věci projeví hrozně moc, úplně nereálně ve vztahu k hře samotné. Mm-hmm. Takže někdo někde psal, na Redditu jsem viděl, že novej Blade of the Ruined King je úplně extra OP, insane, turbo dobrý, ale pak se vlastně vyšlo najevo, že ten člověk to počítal na té dummy, která má strašně moc životu a žádný rezistence. Takže je to nesmysl celý. Mm-hmm. Jo. Leandry jako taková, a ty grafy v podstatě počítají většinou minutu ve hře, a rychlost, kterou ti to pomůže brát objektivy, který zase mají málo rezistencí a většinou hodně životů. A pak to počítá, pak tam počítali damage podle rezistencí s tím, že začínali na 30 a končili na 80 a podle určitýho počtu životů. Ale vyšlo to v podstatě tak, že základní hrdina, který nekupuje rezistence ani nekupuje žádný životy, vlastně jak kdyby staví full damage, tak pořád díky Leandry mu dáš o dost víc damage, než bys řekl, a dokonce víc, než dává většina itemů. Takže Leandry je hodně podceňovaný item, fakt hodně. Mm-hmm. Co se těch objektivů týká, tak rozhodně ano. No. Tak, zpátky do hry League of Legends. Pomalu začínáme rozkrývat tu otázku Shy na Orianě, zatím teda 0-3-1, což zase nemusí být úplně nutně jeho chyba, protože on dostává docela sit na midlane. Pár gangů tam proběhlo a teďka Holt musí hrát sideline proti Fiedle a Akali, což bych nepřál nikomu, ani se mu nejhoršímu nepříteli. A to je pak Shyovi, který chudák musí v tuhle chvíli hrát Orianu. Hele, ale to jsou ty Akali nerfy, ona se na něj nemá jak dostat. A pokud on nepřijde sám na range, který je pro něj už, jak to říct, legální, použitelný, snesitelný, legální, cokoliv,
tak tam příležitostí moc není. Jinak Piok flashuje do bezpečí, přichází teleport. Flying Sport zkusili fightit, ale nakonec to stavuje Euro zpátky. Protože Vlk jenom použije všechno, co má, ale Nero tam nechali Šáje. Přichází Shockwave na 4 lidi, ale otázka je, jestli to bude stačit. Je tam ten bullet time, který smashuje tým Flying Sports. Vylíkal a chtěl najít kill na Petersovi. Najednou Hunter pekuje zpátky. Vlk s minimem životu a Proker je na killing spree. CG znovu o něco lepší fight. Dva za jednoho, ale není zas takový bueno. Flying se měli spokojit s flashem z Pilka. To je přesně to, co oni chtěli, to bylo naprosté maximum, které z toho mohli vytěžit, ale tam byl podle mě i trošku panický teleport od Šáje, který v moment, kdy Flying už kolovali, že půjdou zpátky, tak naportil doslova mezi čtyři hráče CG. Nějaká Shockwave, tam už udělala tam rozdíl, no, díky té Shockwave nezemřeli všichni hráči Flying. Okay, já bych byl hodně opatrnej. Jakože Prokr má účko a hnedka skáče po Vilíkovi, kupuje spoustu času, ale sleduje, kam skáče Zek. Ten se snaží zabít Leeline, moc životů tam není, on padá k zemi smite, ale nevyšel úplně perfektně. Leeline zajišťuje Barona mezi tím, co Akali si poradila s enemy Marksmanem. Je to kill a je to Baron Powerplay pro Cyber Gaming. No, ten smite teda vůbec nebyl clean, ale ani trochu. Ono dala nicméně by z poslední vůle, aby přežil. No. Asi jo. Nicméně situace je taková, že 0-3 jungler a 0-4 midlaner, Flying Esports, úplně nezvládají to, co se tady teďka děje na Riftu. Zbytek jakoby plus minus dobrý, Vlk prostě hraje tanka proti Aatroxovi, což je vždycky nepříjemný. Dalaj samozřejmě měl hodně smůly v tenhle ten moment, kdy to fakt bylo blízko, když rání Barona. Ale chápu to, že potřeboval přežít, teď CG ale může snowballovat dál a dál. Možná bych mohl i trochu odvolat to tvrzení, které jsem řekl před chvílí, že budeme jenom farmit, takže to bude nuda. Protože v ten moment, kdy jsem to řekl, tak se to trošku zvrtlo a začalo se fightit, CG šli vlastně dive na top lane a potom Barona. Asi to budu říkat častěji, že budeme mít farmící hry. No, ona to měla být fightící hra, ale Flying Esports evidentně nehrajou do svých win conditions a tím pádem prohrávají, protože zkrátka a jednoduše League of Legends nehrají správně. A to je vždycky problém. 25. minuta a už se jim začíná portit báze. Kromě toho, že prohrávají o 11 000, soupeř má Baron Powerplay a pushuje botside. No a s lední vlnou tohleto musí Flying nějak vyčistit, ať už tím, že půjdou na melee range. Problém samozřejmě je, že oni toho wave clearu nemají za stolik. Spíš by chtěli fightit, Dalaya zde in. Ale Honor nemá unbreakable, takže najednou bullet time nemá kdo zrušit. Honor málem padá k zemi, až teď teprve doráží Piok, ten je na killing speed. Dopředu skáče Jakali, ta sebere další kill v kombinaci se svým Marksmanem. Skvělá Shockwave na 4 lidi, ale kde má Orianna damage? Nevíme. No a teď je konec. Flying Esports prostě jdou do báze, jenom sledovat. Nebo spíš byli posláni do báze sledovat, jak jim spadne Nexus a Cyber Gaming docela najisto stihnou finish. Dimage tak trochu ztracen v překladu. Tady jsme viděli takovou i trošku bezzubost. Flying se správně rozhodli jít engage, protože by jinak prostě prohráli bez jakéhokoliv boje. Možná by tam byla ještě nějaká šance, takhle se to akorát trochu urychlili. Ale oni vlastně jednou forcli Piokovi flash, pak se ale nechali nabejtit, až se tam naportil, prohráli jeden teamfight. Hele, možná to ještě úplně konec nebude. No, měli by jít do Nexusu, že jo? Když budou točit do Nexusu a Vondro přestane mávat křídílkama okolo, tak to zvládnou levou zadní, no to nevadí, tak budeš armádní fitness trenér. A on se převlíká jak v pornu, to je hrozný. Má po každé jiný kostýmek. Teďka je za vojáka. Vy se budete divit, ale tady se docela jako často mění počasí, jak kdyby byl nějaký apríl nebo tak. Tady jednou zima, jednou teplo. Bohužel to jakoby nejde moc jinak udělat, protože tady nejsou okna, tak ale já si příštím díle tady bude za hasiče a opraváře pračky. Já tady mám takový šatník vedle, já prostě občas to pokakám a vezmu si něco jiného. No, to je to, o čem jsem mluvil. A gratulace vítězům, čest poraženým. Ještě není všem dům konec pro Flying Esports, tohle byl hodně špatný začátek pro Flying Esports. A myslím si, že se zhodneme na tom, co změnit. Přestat se snažit hrát skalující team fight kompozice a jít pro progresivnější agropiky, který evidentně svědčí Šájovi a celému týmu víc. A oni se snaží fightit, když nemůžou fightit, nevím proč, a když jim to nic nedá. V podstatě získají třeba flash díky engage a místo toho, aby se stáhli a spokojili s tím, že můžou scalovat dál a že jim to kupuje čas, tak prostě v ten moment vyhodnotí. V dalším fightu už neskákali po Misfortune, která neměla flash a tady tam všechny vyčistila, že jo. Ani jeden unbreakable, který by zablokoval bullet time. Jo, jednou tam byl, to bylo na living fázi. Jednou, pikneš Broma do Misfortune a použiješ to správně jednou.
víš co. Pio hrál dobře, to je odpověď na otázku jednu, kterou jsme nastínili. Hrál výborně a veškerá čest Cyber Gaming evidentně se změnou v line-upu porvali velmi dobře. A my jim... najít tu svou ztracenou identitu, kterou zatím nevidíme a hold nám ukázat začetou loket. Je před něma těžká série, pojďme krátkou pauzu a vrátíme se zpět.